S kým mluvíš? Ty se ptáš, s kým mluvíš? Kotov. Tady Sergej! Řekni mu to. Te Kotov! Je plukovník Kotov! Co to plukovník Kotov? No, ptá se, jaké jsou vaše rozkazy? No, výborně. Tak mu řekni, že chci, abyste si vzali ty své krásné tanky. Máme si vzít ty naše krásné tanky! A táhli s nima do prdele. A táhnu s nima do... Odej! Prosím. Prosím. Děkuji. A děkuje. Řekl provedu. Hned jsem věděl, že to jsou Kotov. Kdyby seděl na koni, tak bych ho poznal hned. Kotov! Omlouvám se za svého muže. Byl dvakrát týdně, jsme chodili do opery. Pamatuješ, Marusio? Byla jsem malá, mami. Ale pamatuješ si ty úžasné koncerty a nádherné balety? To byly dny. A noci. Život byl takový nějaký plný. Kdo jste a co chcete? Nakonec přichází 34:15, linka 19. Přivlastnili ty a ta tvoje kamarila a místo něj jste nám nacpali pod nos nevyvratitelnou pravdu. Já jsem chtěl žít po svém, ale vy jste nám vnutili pevný cíl. Všem stejný. Všem stejný. Jaké zklamání pro tak výjimečného klučinu, jako je Míťa, který nemá pro co žít, kromě pomsty.